Teď? Jo? Prohodit ty reverby. Protože mi jak budeme dělat světla, tak asi budu potřebovat někoho na jevišti, aby... Děkuji. Ještě můžu. Mám to malování. Jo, přijímeš to normálně. A nechá, ty myslíš, že má ještě prostě radlo máme? Fixu a já nebo budu a to se bude říkat, jo? Ano. To zdrobí. Já mám asi větší oči než ty. Tak já jsem doma ještě. Tady, jo. Jo, zrušili se UV lampičky, jo. Dobrý, dobrý, ale neusvítíme na... Ježišmarja, a chodí, když to opovedz. Aby vás bylo vidět všude. Jo, a to... Tady, nesoudnost. La, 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 la. Mám sedmičku? Já mám sedmičku. Ten akrius. Ale na začátku se teda... A já jsem desítka. Uvečka, vůbec nesmí. Paráda, jdu s trbou svojit. Myslíš, že mám se zdát? To nikdy! Ten, co na líci zasínají, večer, když duše se s tělem marně bere. Dokázala jsem to. Našla jsem dva, níž moci. Dokázala jsem to. Dokázala jsem to. Což se znamená, že láska ještě nemá. Na tu dálku, jakoby, ten tady musí být vidět extrémně. A jak potom vlastně najdou, když jsi zase návěst, tak musíš kopit ty tady a padni na ty plena, to bude lepší. Dobře. Dobře. Můžeme dát na Chryovu písničku ještě jednou? Proč moje sestra je Cítím chlad,
Thank you.